Sledujete pořád živě z Palária a Milančuk už je pryč. Učila si za svojí buchtou. A za chviličku už bude hostem pořadu Jan Bendik, který natočil nový videoklip k písni Roman Boy. No a dělá si tam tak trošičku srandu sám ze sebe i z Romů. A než si pustíme videoklip, tak si pustíme jeho úvod. To sami uvidíte, jaká je to sranda. Až já budu bohatý, až já budu prachatý. Jan Bendik, hudební zpěvák, skladatel, už jsem ve studiu. Ale to jsi si udělal teda pěknou srandu jako vlastně z cigánů, bych tak řekl. Naopak, právě že já jsem si z nich neudělal srandu, já nevím proč, právě že vůbec. Tam je to, ta písnička je o tom, že já zpívám, že no tady, když se země stal ten nejúspěšnější člověk na světě, tak stejně jako pro většinu lidí budu jenom cigán. Tak no to je, já jsem myslel tady v tom úvodu vlastně, jako, jo, kde jsem stylizoval jako Tibor a Lakatoš vlastně. Jo, tak tam je to tak jako, že já s ním o tom prostě bejt na úrovni a pak najednou střih a ono se mi to splní a stane se ze mě takový prostě jako... No a to je vlastně další věc, kterou jsi dělal, vyděláš prachy, ale cigánem zůstaneš, co vlastně zpíváš potom v refrénu. No, setkáváš se s tím teda, jako je to opravdu písnička ze života? No samozřejmě, právě že jsem chtěl, aby mě ten text vystihl jakoby i můj samotný život. Můj táta měl úplně úspěšnou práci, moje máma taky a vůbec prostě jsme nežili takovým tím způsobem jako... Ty stereotypy, ano, jak si to jako zvykneš? Ano, přesně tak. No a pak když třeba jsme se stěhovali, tak táta hledal nějaký hezký byt pro nájmo, kam bychom se odstěhovali. A absolutně vůbec, jako jste cigán, nechceme vás tady. Takže oni vidí prostě, no samozřejmě, protože vidí všude, že někteří dělají bordel a nelíbí se jim to, takže oni si myslí, že jsme stejní jako my a jsme pro ně prostě jenom cigáni, Romové. Počkej, a jaký to teda jako pro tebe jako osobně bylo třeba takováhle zkušenost, jo? Nebo možná jako tu zprávu máš i u svých rodičů, od svýho táty, mámy. Já jsem svědkem tolikrát, i na škole jsem zažil tolik jako hrozných věcí, že nadávky a takový šikanu jsem pak zažil určitě. Asi do třetí nebo do čtvrtý třídy jsem zažil tohle, takže já jsem to zažil, takže vím, jaký to je. A i když jsem byl ze slušné rodiny a chodil jsem líp oblečený než čistěji oblečený než ty ostatní děti Romové, tak přesto jsem pro ně byl jenom smradlavý a špinavý cigán. Možná proto se štvávali, sami frustrovali z toho, že nejsou tak dobře oblečený. O to nešlo, o to oblečení, ale prostě i když moje máma s tátou udělali maximum, tak pro všechny jsem byl jenom cigán. A i oni. No a ještě předtím, než jsi teda vstoupil do studia, tak jsem měl takovou poznámku, jak to teda vezmou mám to říct na tvrdo? No nicméně, ti, co se staví teda proti v romské menšině, kdybych tak řekl, abych to řekl slušně, jak to jako vezmu, že z toho máš obavy vlastně? Nemám obavy, ale je mi to úplně jedno, protože já jsem tady tu písničku taky hlavně natočil proto, protože jsem byl před asi 8 měsíci obět, jakoby mě napadne Marko, právě tyhle ty týpci. A já jsem si říkal, že když oni si z nás dokážou udělat srandu, neustále a napadat bezdůvodně, proč já bych si z nich nemohl udělat srandu?
Takže to je vlastně takový způsob, jak si s tím jako osobně vyrovnal. Já jsem jim to tak nějak vrátil. Ne, to je jako vyrovnal. Roma boje vracečka, pěkně jako. A to je dobrý, ne? Tak jako postavit se prostě jako hrdě vracečkou hlavou. Prostě ukazuj, že se nebojím a že nejsem. No jasně. Ano, ano, ale já myslím, že to všichni slyšeli. Ačkoliv to bylo. Ačkoliv to bylo bez zesmu. No nicméně, to musel dát celkem práci, ne, ten videoklip, koukám. Bylo to hodně náročné. To uvidíte teda na závěr našeho vysílání, bylo to náročné, ale... No bylo určitě, hlavně jsme měli jakoby dřinu s těma choreografiema. Takže Monča nevrla, my jsme s ní vlastně měli tréninky skoro každý den a bylo to opravdu těžké. Já se hlavně učím hrozně pomalu, protože jak nejsem zvyklý pořád tancovat, takže... Takže spolu. Tady to vidíme, zrovna choreografie, nejsi zvyklý tancovat, jo? Ne, ale tady vidíš jako hrozně přirozeně, jako kdybys byl rodinný. No tady už jsem to uměl, tady už jsem to úplně perfektně uměl, jako já tancovat, vím, že tancovat jako umím, že se za to nemusím stydět, ale učit se to mě vždycky dělá problém. A díky bohu jsem se to naučil, ale vypadá to tak, jak to vypadá, jsem za to hrozně vděčný. Hele, a zachováš si tuhle choreografii třeba i na koncertu? Jo, tak ona je sice hodně rychlá, určitě jakoby předěláme, protože nádech a náživej zpěv to určitě není, protože tam prostě tam jsou ty kroky fakt rychlý a tak, no. Takže se uvidí. Uvidíme, přesně tak. No prosím tě, je to jako zajímavý téma, vlastně se proti tomu takhle hrdě se styčenou hlavou postavit. Myslíš, že se to z tvýho pohledu třeba jako mění k lepšímu, nebo jako i teďka, to se tě ptám, protože je to hodně aktuální téma. A je taková doba, která směřuje víc k těm extrémům. Tak jestli máš pocit, jako, že to není lepší, ne-li, jestli to není horší vlastně jako dneska. Já si myslím, že nic horšího už nemůže být. Nic horšího. Jako já nevím, jak to mám říct, na světě je tolik zla a tolik... Ale počkej, teď to nemyslím konkrétně jako takhle jako obecně, ale myslím si, jak to má jak to má jako vlastně Romové dneska z tvýho pohledu ve společnosti. Jestli jako, protože ty jsi tam na začátku toho videoklipu, naši diváci to viděli, ukázal takovou... To je asi typická představa toho, jak si někde zapíše Roma. Roma. No, můj. Jo, ale právě proto je tam ten skřík, že se s tebou oni můžou něco dělat. Tak to oni i chápou. Jo? Proto tam je, že prostě viděli si každá na konci vlastně toho videoklipu říkám romský džandry, buď ti more. Já to jsem se chtěl zeptat, co to znamená. A to znamená, jdi do práce a dělej jako něco. Takže džandry, buď ti more, znamená jdi makat. Přesně tak a celkově ten text má být takovej, že je má nakopnout ty lidi, aby z nich něco byly, aby prostě hlavně z těch mladých lidí, kteří mají potenciál něco dokázat. Setkáváš se s nima? Určitě, samozřejmě, akorát, že znám některý kluky, holky, kteří jsou neskutečně talentovaní a kašlou na to, prostě mají svoji partu, chodí prostě ven, sice chodí do školy všechno, ale nechtějí proto nic dělat. Nevím proč, nevím, ale doufám, že se mě trošku inspiroval, aby... Já si myslím, že za svojí pozice, protože ty jsi ukázal, jako, že opravdu to nemá mezí, že může být prostě každý úspěšný. Že máš takovou jako pozici toho, možná ty lidi jako oslovovat, jo? Nebo jako někam chodit. Neplánuješ nějakou takovou jako sociální charitativní činnost? Chodit jako mezi ty lidi a s nima pracovat nějaký workshopy, to je teďka populární. Já jsem něco dělal takový, já jsem 2 roky zpátky jezdil workshopy a tam jsme jim vždycky povídali, co pro to dělat a asi 3 lidi vlastně ze všech těch workshopů, kde jsme byli, tak z toho něco dokázali, ne zpěvově, ale třeba jeden klub ve fotbalu, který se teďka tomu fakt věnuje hodně a plno, protože ten byl fakt šikovný. Pak ještě ostatní, třeba tanečníci, kteří teďka tancují v hodně dobrých skupinách nebo v muzikálech dokonce, ve slavných muzikálech. Tak prostě si myslím, že když jsem tam byl a nejenom já, ale ostatní Romové, co jsme je tam jakoby nějak inspirovali a říkali jsme jim, co pro to mají dělat, tak si myslím, že se to tak nějak trošičku povedlo. Prosím tě, říkáme Romové, ale já jsem vyrůstal jako na malém městě, v Novém Boru. Chodili se mnou Romové do třídy, ale oni se Romové nikdy jako neříkali, jo. Vždycky říkali, že jsou jako cigáni. A teďka nevím, jak to je, jsem se tě chtěl zeptat, abych si to porovnal a byl jsem korektní. Cigáni. Cigáni, to je takový hrozný slovo. Je to hrozný slovo.
Jako mě nevadí, když řeknu, že já sám doma říkám, že jsem cigán, ale na veřejnosti řeknu Rom, protože to je takový to... takový slušný název pro to slovo, nebo pro nás. Ten cigán, to je takový cigán krade, cigán prostě, cigán dělá bordel. To většinou slyšíme, ale všude ve světě se říkají buď to Roma, nebo Gypsies. A to Roma, nebo Gypsies. Jo, jo, je to pravda. Takže my jsme Romové. Tak tady to konečně slyším. Roma boys! Prostě Roma boys, Roma girls. Ano, přesně, jako... Můžete říkat i cigán, to nemá ne, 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 ne. To, já, to byla taková jako otázka rovná. Jako já písnička se jmenuje Roma boy. Cigán, ale... No, jasný, nespívám tam cigán boy boy. Cigán boy boy. nebo gypsies. Nicméně na začátku toho videoklipu ještě další věc, co mi tam teda chybělo. Jdete tam dva, jako Tibor a Lakatoš, ale bez žen. Bez žen, tak oni třeba uklízejí doma, nebo... Tak ono to tak je, že třeba jdou parta lidí a třeba děti vyzvednout, jdeme vyzvednout k tetám nebo někde prostě, kde třeba přespali u bratranců, že si hráli u sestřenic, takže prostě jdeme, jo, pojedeme pro děti, tak jdeme. A to znamená tak jako, že já jsem to chtěl mít takhle, že to bylo takový jako, že ze života, že vždycky třeba s bratrancem jsem chodil pro mýho už je teďka 17 letý kluk, ale chodili jsme pro moje bratrance a sestřenice a oni byli prostě malinký, tak jsme prostě vzali a šli jsme. A to je dobrý, no. Takže to jako funguje, že jsi zažil takovou tu širokou rodinu, protože u Romů je to takový, jako si říkám, to je něco, co nám třeba jako, co nám chybí, jako hodně nukleární rodiny sami za sebe, tak to se tam vnímal jako, jako prostě široká, velká náruč, že tam jsou ty bratrance, sestřenice, no. Přes kolena, všichni se prostě scházejí, je to takový živý velký organismus. Tohle to si zažil taky. No určitě to zažívám do teď. Když jsou Vánoce, narozeniny, Velikonoce, tak prostě u nás se sejdou třeba 150 lidí v jednom bytě a tam se pije. V jednom bytě 150 lidí, jo. No, tak to je. Třeba svatba, ta je třeba, ta se slaví i 2-3 dny, pokud to vydržíme. A tam jsou třeba i víc než 400 lidí, fakt jakože nejdám se srandu, a to je všechno rodina, vzdálená rodina, pak po kolenou, bratranci, sestřenice, pak no prostě hrozně moc lidí tam je. A všichni se bereme úplně stejně, protože je to rodina, patříme k sobě a chráníme se všichni navzájem. No tak to je. Prosím tě, když se ještě vrátím k tomu videoklipu, Roma Bole. Jak na ně reagovali takhle jako známý příbuzný, jestli tam vystoupil jako ctižádostivý Roma Bole, který si vydělá ty peníze? Jaká byla jejich reakce? Oni řekli, dobře si udělal. Dobře si udělal? Jo. Oni stali při mně, oni jsou hrozně... Hrozně rádi, že jsem udělal něco takového, že se za to nestydím, že se sebe nedělám, že se sebe nedělám to, co nejsem. Jan Bendík je tím, čím je. Je sám sebou. Je to Roma boy. Stejně tak, jak zpívá ve své písni. Prosím tě, kdy si tě můžeme někde poslechnout a i tohle tu písničku naživo? Tak... No z těch akcí je docela hodně, já nevím, musíte se podívat třeba na moje stránky, abych já si nikdy nepamatuju své. Já se nechci pamatovat, když jsem Honzo na posledy, tak taky nevěděl. Takže, Honzo, do příště. Budu se těšit na další videoklip. Tak doufám, že aspoň jeden koncert se dáme. Tak třeba osrho... Ale pro nás Pražánky tady, jako... Já jsem taky Pražák. 8. dubna je Den Romů. A to je jedna obrovská akce, kterou vlastně pořádá Roma Art. A bude to i v televizi, takže tam je to obrovská akce, že tam zpíváme hrozně moc jakoby, účinkujících romských jakoby, účinkujících a talentovaných lidí, takže se máte na co těšit. Je to ve Factory... Ve Factory, Meat Factory? Meat Factory, ano, je to Meat Factory. Takže pokud chcete, můžete se přijít podívat. Určitě se pobavíte, protože tam bude svěžná muzika, budeme zpívat a tančit a pít. Meat Factory dnes, 8. dubna, můžete navštívit. Honzo, já ti moc děkuju za návštěvu nás. Já děkuju. O tom, že jsi představil píseň Roma Boy, aby jsme dlouho nenapívali naše diváky, tak si ji konečně pustíme, protože si to zaslouží. Takže ať se daří, já budu se těšit na nějaký koncert. A zase příště. Děkuju moc. A vy se mějte krásně, užijte si víkend a v pondělí opět o 16:30 na televizi Relax.
Andre, buď ti more.